Upozorňujeme cestující, že rychlík číslo 716 pružnice linky R17 společnosti České dráhy ze směru České Budějovice pravidelný příjezd ve 14 hodin 27 minut, který dále pokračuje ve směru Praha-Holešovice, pravidelný odjezd ve 14 hodin 27 minut, z provozních důvodů nejede. Děkujeme za pochopení. Prosím pozor, věnujte pozornost tomuto hlášení. Upozorňujeme cestující, že rychlík číslo 716 pružnice linky R17 společnosti České dráhy ze směru České Budějovice pravidelný příjezd ve 14 hodin 27 minut, který dále pokračuje ve směru Praha-Holešovice, pravidelný odjezd ve 14 hodin 27 minut, z provozních důvodů nejede. Děkujeme za pochopení. Prosím pozor, věnujte pozornost tomuto hlášení. Upozorňujeme cestující, že rychlík číslo 716 pružnice linky R17 společnosti České dráhy ze směru České Budějovice pravidelný příjezd ve 14 hodin 27 minut, který dále pokračuje ve směru Praha-Holešovice, pravidelný odjezd ve 14 hodin 27 minut, z provozních důvodů nejede. Děkujeme za pochopení. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 2545 linky S9 společnosti České dráhy ve směru Benešov Praha. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 36 minut bude na svém odjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Příčinou zpoždění je oprav soupravy od zpožděného vlaku. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 8841 linky S7 společnosti České dráhy ze směru Beroun, pravidelný příjezd ve 14 hodin 36 minut, bude na svém příjezdu asi 30 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivé povětrnostní situace na trati. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 1145 Valdštejn linky R21 společnosti České dráhy ze směru Turnov. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 37 minut, který dále pokračuje ve směru Praha-Vršovice, bude na svém příjezdu asi 60 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivé povětrnostní situace na trati. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní expres číslo 128 Vsacan linky X2 společnosti České dráhy ze směru Žilina pravidelný příjezd ve 14 hodin 39 minut bude na svém příjezdu asi 30 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivé povětrnostní situace na trati. Train delay announcement. The International Express 128 Satsang line EX2 of the company České dráhy from Žilina scheduled arrival at 2:39 p.m. is about 13 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní expres číslo 353 Albert Einstein linky R6 společnosti České dráhy ze směru München Hauptbahnhof pravidelný příjezd ve 14 hodin 41 minutu bude na svém příjezdu asi 110 minut opožděn. Upozorňujeme cestující,
že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivé povětrnostní situace na trati. Train delay announcement. The International Express 353. Albert Einstein, line R6 of the company České dráhy from München Hauptbahnhof, scheduled arrival at 2:41 p.m. is about 110 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 8844 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Beroun. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 47 minut bude na svém odjezdu asi 20 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Příčinou zpoždění je oprav soupravy od zpožděného vlaku. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík vyšší kvality číslo 888 Jan Amos Komenský, linky R18 společnosti České dráhy ze směru Luhačovice. Pravidelný příjezd v 15 hodin 3 minuty bude na svém příjezdu asi 110 minut opožděný. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivé povětrnostní situace na trati. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 8846 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Beroun, pravidelný odjezd v 15 hodin 17 minut, bude na svém odjezdu asi 35 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Příčinou zpoždění je oprav soupravy od zpožděného vlaku. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Vlak LE číslo 1360 Leo Express společnosti Leo Express ze směru Bohumín, pravidelný příjezd v 15 hodin 19 minut, bude na svém příjezdu asi 100 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivé povětrnostní situace na trati. Train delay announcement. The train LE1360 Leo Express of Leo Express Company from Bohumín, scheduled arrival at 3:19 p.m. is about 100 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní vlak AEX číslo 1043 Arriva Express společnosti Arriva ve směru Nitra, pravidelný odjezd ve 14 hodin 19 minut, bude na svém odjezdu asi 20 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu pozdního přistavení soupravy. Train delay announcement. The international train AEX 1043 Arriva Express of Arriva Company to Nitra scheduled departure at 2:19 p.m. is about 20 minutes late on departure. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 2547 linky S9 společnosti České dráhy ve směru Benešov u Prahy. Pravidelný odjezd v 15 hodin 6 minut bude na svém odjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Příčinou zpoždění je oprav soupravy od zpožděného vlaku. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku.
a rychlík vyšší kvality číslo 888 Jan Amos Komenský, linky R18 společnosti České dráhy ze směru Luhačovice. Pravidelný příjezd 15 hodin 3 minuty bude na svém příjezdu asi 110 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivé povětrnostní situace na trati. Na nástupišti číslo 6 ukončete nástup do zpožděného mezistátního vlaku Eurocity číslo 173 Hungária linky X3 společnosti České dráhy ve směru Pardubice hlavní nádraží, Brno hlavní nádraží, Břeclav a Budapešť Keleti Pályaudvar. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 52 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Ladies and gentlemen, on platform 6, please board the delayed international Eurocity train 173 Hungaria EX3 of the company České dráhy to Budapešť Keleti Pályaudvar. Scheduled departure at 1:52 p.m. The train is ready for departure. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 8843 linky S7 společnosti České dráhy ze směru Beroun, pravidelný příjezd 15 hodin 6 minut, bude na svém příjezdu asi 45 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivé povětrnostní situace na trati. Rychlík číslo 10490 Petr Gins, linky R20 společnosti České dráhy ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží odjede od nástupiště číslo 7 severní část. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 51 minut.